Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, havlističtí maloburžovazní fašisté, tak se to zase některým našim spolupčanům povedlo, mluví se o nás v širé Rusy s despektem, se smutkem, kam se poděl náš vděk, kam se poděla naše kultura, poplivali jsme památku svého osvoboditele, velkého maršála Koněva, maršála, který nejprve Osvobodil Prahu, potom osvobodil Budapešť, potom osvobodil Prahu a potom dokonce ještě i třeba chránil východní Berlín. Dokonce se o nás v Rusku mluví jako o zemi, kde roste fašismus. Ruský senátor, tady to mám, Sergej Cekov, který byl do. Eh, parlamentu Ruské federace zvolen za osvobozený Krym, řekl novinářům z agentury RIA Novosti, s ohledem na to, že v Evropské unii myslí pouze na peníze a morální a duchovní hodnoty pro ně nemají žádný význam, je zapotřebí je potrestat ekonomicky. Především zcela přerušit výměnu turistů s Českem. Nerad? Ale souhlasím. Potrestejte nás. Bude to rána. Je pravda, že někteří z nás rádi létají na Krym. Trošku si odpočinout, uklidnit nervy. Ano, budou nám chybět ty zástupy milých, skromných, jazykově vybavených turistů, ale nedá se nic dělat.